zahrál skladbu, která se pojí k tomuto místu v mém srdci a bude se pojít stále. Velice rád jezdívám si odpočinout do chalupy u Pramene, Kliduše podzimkové, a tam sbírám často inspiraci. Jednoho krásného podvečera jsem tam seděl a díval jsem se na horu Matky Boží a na klášter ozářený posledními paprsky slunce. Vzal jsem kytaru a začal hrát. A vznikla tak skladba, která se k tomuto místu pojí. A já už teď si vás dovoluju pozvat do pražské Lucerny na 21. prosince, kde krom mnohých dalších nádherných hostů se mnou tuto skladbu zahraje Jitka Hosprová. Takže herečská znělka, herečská hymna, ať to nazveme jakkoliv.